Ahoj. Někde jsem četl, že názvy článků, které mají v názvu číslovku, tak mají větší čtenost. Tak jsem tam dal tu pětku. Když ve skutečnosti těch pět způsobů není, je jich buď mnohem víc, anebo jenom jeden, záleží, jak se na to díváte. Nejdřív něco o Dockeru. Nejvíc se mi líbí tahleta metafora, která srovnává Docker a VMK. Na srovnání rodinného domu a bytového domu. Rodinný dům má svoji vlastní kanalizaci, svoje vlastní rozvody elektřiny, vodovod, svoje vlastní vstupní dveře, takže zabezpečení, svoje vlastní prostě větrání řízené a podobné věci. Bytový dům má všechny tyhle funkce sdílené mezi všemi byty, a i přesto v každém bytu máte svoje soukromí a ten svůj svět. Ale možná ani nevnímáte, že všechny tyto služby tam sdílíte. A stejně tak je to s VM-kama a Docker kontejnery. Docker kontejner sdílí se všemi ostatními kontejnery kernel, network stack, storage, logování a spoustu dalších služeb, které jako není důvod mít v každém kontejneru zvlášť. A kdo jste byli posledně na meetupu, tak možná už znáte tento slide. A na té metafoře jsem tohle zrovna už vysvětlil, proč teda Docker není virtualizace, ale jenom si vás trošku otestuju, jestli je potřeba to vysvětlovat nějak podrobně. Dokážete povědět, jaký je rozdíl mezi Dockerem a LXe třeba? Dobře, nebudeme se s tím zdržovat, protože máme docela málo času, takže jestli neznáte LXe, nemá smysl to s tím srovnávat. Znáte Vagrant? Dobře, jaký je rozdíl mezi Dockerem a Vagrantem? Já řeknu, co je podobné. Vagrant funguje deklarativním způsobem. Je to sice VMko, ale on vám to VMko sestaví podle nějakého předpisu. Myslím, že nejnovější verze je tak jako v YAMLu asi. Předtím teď si úplně nepamatuju, jaké byly ty předchozí formáty, ale víceméně definujete si, co potřebujete za služby a spustíte jeden příkaz a ono vám to jako vytvoří celé to prostředí s databází, s memcachem, Redisem a podobně, co všechno potřebujete. Asi znáte iOS, že? Víte, jak tam fungují aplikace, že ty aplikace nemají přístup do operačního systému, ale fungují jenom v sandboxu a oni nevidí zbytek operačního systému, vidí jenom to, co mají v tom svém sandboxu. Takže ty aplikace jako nemůžou zasahovat tam, kde nedostanou oprávnění, můžou přistupovat jen těm API, které Apple dovolil a podobně. A ještě tam je paralela s App Storem. Docker má spoustu služeb, v podstatě všechno, co si vzpomenete, co se běžně používá na serverech, tak na Docker Hubu už jsou předpisy, takzvané image, které obsahují tu službu a všechno, co ta služba potřebuje k tomu, aby běžela. Takže vy si v podstatě jenom můžete říct, chci memcached. A vůbec se nestaráte o tom, jestli něco potřebuje. U Solaru se nestaráte, že to potřebuje JVMko. V zásadě to o tom ani vůbec nemusíte vědět, že to běží na JVMku a podobně. Takže Docker je hlavně o deklarativnosti sestavování té infrastruktury a je zaměřen na vývojáře, což je třeba i ten rozdíl od LXe, které jsou si v technických ohledech hodně podobné, ale LXe je pro sysadminy. Docker byl vyvinutý pro vývojáře, takže i já jsem se to byl schopný naučit. A
Hlavní jeho devízo, jak jsem říkal, je ten Docker Hub, což je takový ten App Store, kde si najdete ty kontejnery a ty hotové image a jenom je prostě použijete nebo forknete a podobně. A funguje to zhruba takto. Docker je Docker Compose YAML, kde si jenom vydefinuju, že potřebuju nějaké PHPčko ve verzi 7 a s integrovaným Apachem. V portech si řeknu, že port 80 v tom kontejneru, uvnitř kontejneru, se mi venku přeloží na 8045 třeba, tak ať na lokál hostu, na svém počítači můžu mít provozovat více projektů naraz, jinak by se mi byly v těch portech. A zároveň si definuju volume, to znamená, že zdrojáky toho webu se mi napojí na adresář na mém lokálu, takže já můžu použít svůj editor, svůj krásný Gitový klient, na který jsem zvyklý, a pořád zasahuju ale do těch souborů, které jsou v tom kontejneru. Z pohledu toho kontejneru kontejner to v zásadě nepozná, jakoby kde ta složka, odkud ona je přimountovaná. A pak si třeba řeknu, že potřebuji databázy, u nich si jenom deklaruju, že má být persistence, tak ať když zničím ten kontejner, nebo když ho třeba zničím, tak ať mi tam zůstanou ty data, ty databáze. A třeba memcached. Memcached je poměrně jednoduchý příklad, tam není potřeba v podstatě nic nastavovat, jenom si řeknu, že chci použít memcached, fixovaný na major verzi 1. A, takže jako minor verze se můžou upgradeovat potom. A, když to je tento YAML soubor, tak když ho použiju, tak se stane zhruba toto. Pool mi stáhne všechny ty image a všechny vrstvy těch imidží. A potom je třeba vidět, nevím, jestli jste si všimli, ale tam je already exist u některých řádků, to znamená, že například jako více kontejnerů používá nějaký podobný základ, například Debian. Jo? Takže když ty různé image se stahují, tak se stahují jenom prostě to, co ještě nemám. Jo? Tam je takové jakoby vrstvení, kdy jako v té základní vrstvě je typicky ta distribuce, v další vrstvě je třeba JVM-ko a v další vrstvě je potom třeba ten Solr. Jo? A těch vrstev tam bývá v zkušenosti víc často, ale tam je dobré to, že nemusím stahovat celých prostě pár set mega kvůli každému kontejneru, ale stáhnu si jenom to, co je na tom kontejneru. A potom jsem spustil Docker Compose App, a to mi podle toho YAML souboru jenom už vytvoří mi network pro něj. To znamená, že ty všechny služby, které tam jsou, tak oni sdílejí jednu virtuální síť, kde si mezi sebou můžou povídat. A mimo tu síť se k těm kontejnerům dostanou pouze přes ty definované porty. Jo, takže je tam i nějaká bezpečnost, že se zvenku nikdo nemůže připojit na Solr, protože ho mám uvnitř té svojí virtuální sítě. No a pak se tam vytvoří kontejnery pro ty jednotlivé služby. A tady jsem už jenom potom otestoval přes curl, že ten web server tam odpovídá, že tam je 404, to znamená, že tam není ještě nainstalovaný Drupal žádný, takže. Ale web server odpovídá a je připravený pracovat. Stejně tak databáze, stejně tak memcached. Tohle celé je v zásadě taková jednoduchá práce na local hostu. Když mám typicky v týmu, potřebujeme sdílet nějaké to jednotné prostředí, ve kterém nám to běží na local hostech, tak typicky si sdílíme ten compose file a pár dalších věcí kolem toho. A pak si jenom takhle jednoduše si jenom prostě to dáme spustit, ono se nám to všechno nastartuje, klidně se může pustit nějaká automatizace a tak. A máme hotovo, nic víc nepotřebujeme. A ta pravá sranda s Dockerem začíná, až když potřebuji řešit orchestraci na serveru. A když potřebuji řešit deployment, ideálně automaticky a bezvýpadkový.
Když potřebuju řídit klaster, nestačí mi jedna databáze, nestačí mi jeden Apache, jeden Nginx, jeden PHP FPM, cokoliv, tak pak potřebuju typicky i více strojů, ty propojit do jednoho jakoby virtuálního klastru mezi nima. A potřebuju pak škálovat ty kontejnery stejné služby, jakož tu kontejner se spustí víckrát, to znamená služba, tak on běží na více nodech současně. Ten orchestrační nástroj se postará o to, že budou běžet v potřebném počtu, že se v případě, když něco se zhroutí, nebo se zhroutí ten nod, tak se to, co na něm bylo, automaticky spustí někde jinde. A orchestrační nástroje umějí klidně i to, že si ten klaster nechám narůst, třeba v AWSku, že si spustím více těch nodů a na nich se mi to všechno nainstaluje a pak spustí. A ten self-healing, klidně v režimu high availability, že i když to nepotřebuju, tak mi ta databáze, i když to výkonově nepotřebuju, tak mi ta databáze běží prostě dvakrát, tak ať když selže buď ten hardware nebo něco tam selže, tak to převezme ten jeden, co tam zůstal, a zatím se to spustí někde jinde. Docker se postará o to, že ta komunikace je třeba load balancovaná mezi těch více služeb. Je tam DNS, takže asi v konfiguraci Drupalu v settings PHP si jenom řeknu, místo IP adresy tam nenapíšu IP adresu, ale napíšu tam prostě jenom hostname, třeba ten web podtržítko DB. Protože Docker mi tam vytváří DNS uvnitř té sítě toho stacku, přes které se to najde. Takové nějaké příklady jsou například tyto. Docker je jeden, je to v podstatě standard. A kdo má různé potřeby potom v tom hostování, v nějakém continuous integration a podobně, tak si pak volí z nějakých různých nástrojů. Toto jsou takový hlavní zástupci, kde v zásadě ty napravo jsou open source. A třeba takový Kubernetes, to je asi teďka takový vedoucí na trhu, hlavně proto, že on umí strašně moc věcí, je velmi robustní, vyrobil ho Google a pak ho open sourceoval. Google předchůdce Kubernetesu používá už mnoho let na všechny svoje služby. A pak jako Kubernetes se pak integruje do dalších nástrojů, takže třeba OpenShift je v zásadě jakoby takový zabalený Kubernetes s nějakýma dalšíma featurema kolem toho. Docker samotný má taky v sobě základní orchestraci, dříve se to jmenovalo Swarm, teďka už to v podstatě jako integrují přímo do Dockeru. Kde ona je jednodušší, neumí tolik věcí, co Kubernetes, zase se to dá mnohem jednodušeji naučit. Kubernetes je tak brutálně složitý, že jsem se na to ještě doteď, no dneska pořád netroufl. Když se podívám na nějaký tutoriál, tak jenom jako řeknu, ne, vystačím si s Rancherem třeba. Rancher je poměrně už jako pokročilý, má krásné uživatelské rozhraní, které vám můžu ukázat. A umožní přes to stejné uživatelské rozhraní případně provozovat i ten Kubernetes, ale on sám má svoji vlastní orchestraci. A tady mám svůj maličkej cluster Rancherovi, kde tady například provozuju jeden takový stack, který mi stahuje stránky z jednoho velkého webu. A mám tam databáze, která tak nějak ukládá stav, mám tam downloader a administraci. Downloader je tady pěkně vidět, že ten kontejner běží 30krát. Jo? Takže já si to tady zobrazím a zrovna se objevilo degraded. Tohle je živé, ten skutečně pracuje a všimněte si, že zrovna se vypnul jeden downloader,
A Rancher to hned poznal a zareagoval tím, že spustil nový kontejner, aby ho nahradil tu jeho práci. Takže já si tady můžu třeba, tady vidím jakoby ty jednotlivé downloadery, můžu případně se podívat do jeho logu, jak on pracuje, nějaké chyby, zobrazit si jenom chyby a podobně. A pokud případně si tady rovnou můžu říct, že jich potřebuje jenom 29, tak si teďka všimněte, jak on tak nějak jako zareagoval a on za chvíli ten jeden vypne. Až ten downloader je v podstatě jednoduchý bashový skript, který běží ve smyčce a když on zrovna teďka spí, je ve sleepu, tak on nereaguje na požadavek ukončení, takže ono to chvíli trvá. Takové drobnost. Když zmáčknu, přidám 31, tak po chvíli se mi tam začnou spouštět a pak se jí spustí. A jak jsem říkal, deployment řeší orchestrace. Představte si, že mám novou verzi té služby, například třeba PHP FPM, které má v sobě ten Drupalý web. Tak v Gitu přibyla nová verze, tam nový commit, automaticky mi to buildne ten Docker container, do něj přidá i ty zdrojáky, klidně si stáhne z Gitu jenom ten compose file a pár věcí kolem toho, spustí si tam composer, chvíli se to postahuje, vybuildí se to a tohle se mi pak uloží do registru Docker image a ten rancher sleduje registr. Jo? A dejme tomu, že já pak potřebuji tu novou verzi nasadit. Tak já si tady dám upgrade. A protože nemám teďka zrovna novou verzi, tak já jenom ukážu to samé, že třeba jenom změním tady to nastavení. Takže třeba tady bude tato hodnota 7. To jsou proměnné prostředí, které jsou uvnitř toho kontejneru. Takže v Dockeru se obvykle to používá na konfiguraci těch služeb. Takže já si jenom změním konfiguraci, ale zase to, co se teďka stane, by se dělo úplně to samé, jako kdyby se nasazovala nová verze. Jo, takže dám upgrade. A teďka se stalo to, že on si spustí ten počet kontejnerů, které má definované, těch 31, tak se spustí v nové verzi. Po chviličku. Jo, už tam jeden přibyl. Jo, on zase pracuje s tím, aby zbytečně nezasekl ten celý server, protože tam pořád běží ty služby. Tak to dělá pomalu. Jo, tak aby prostě nevytvořil nějaký problém. Ale po nějaké době nám tady prostě naskáká hromady červených. A já už tady vidím ikonku, že ty červené znamenají, že se vypla ta stará verze a místo ní se zapla nová. Jo? Já tady potom vidím, že když zjistím, že mám nějaký problém, že ta nová verze dělá něco špatného, tak já zmáčknu toto tlačítko a on všechny ty nové vypne a spustí zpátky ty staré, které tam on je neodstraňuje, on je tam jenom prostě nechá vypnuté, tak aby je mohl rollbacknout. Až se to celé naskáká, tak já tady vidím tlačítko Confirm, které udělá jenom to, že mi pak teda jakoby to přepne, ten provoz. Jo? A zahodí tu starou verzi. Jo, takže tak nějak to funguje a může fungovat. Zajímá vás něco k Rancheru? Mám tam jedno VPSko, ke kterému když chci, tak si spustím z DigitalOcean pár dalších, když si s tím chci hrát. Teďka jo. V zásadě, kdybych dám tady ty hosty,
Tak tady je vidět ještě nějaký zbytek z Amazonu teda dokonce, ale to je pěkné třeba, že já si tady můžu přidat hosty. Můžu, buď, myslím, mám nějaké VPS, nebo někde mi něco běží, tak já tady si skopíruju tady tento příkaz dlouhej. Ten jenom spustím na tom VPSku a on se postará o to, že on na VPSku prostě možná nainstaluje kontejner. Nainstaluje kontejner? Ne, ne, nainstaluje. On už předpokládá, ta Docker, on předpokládá, že tam ten Docker je. Spustí mi teda jenom ten Rancher agent, který zajistí to, že mi pak stáhne pár dalších kontejnerů, které se pak jako budou dělat určité služby a připojí mi to automaticky do toho klastru. A tohle je taková jakoby old school věc, ale v době cloudu můžeme třeba použít to EC2, Azure, DigitalOcean a je tam nižší desítky dalších služeb, na které to má konektory, na které to má drivery. Takže asi třeba u Amazonu, OK, musím se přihlásit, ale DigitalOcean, aha, taky se musím přihlásit. Ale zase, když tady zadám ten ACES token, který mám jakoby API klíč do toho cloudu, tak on mi udělá, tady v dalším kroku si jenom vyberu, jaký typ mašiny chci, jaký mám mít storage a podobně, kolik jich chci třeba, jakou to mám mít distribuci, zmáčknu OK a on okamžitě si přes API tomu cloudu řekne, spust mi tolik strojů a spust mi pak na nich tam ten příkaz, který mi tam vytvoří mi toho agenta a připojí mi to automaticky do klastru. Takže to fakt strašně jednoduchý, když potřebuji si narazově udělat nějaké výpočty, tak já si tady naťukám prostě 100 mašin, pošlu si tam ten svůj klaster, nebo jakoby naškaluju si to tak, ať mi to vytíží, pak to zase zabiju. Je. Ano, tohle, co jsem přímo ještě neskoušel, takže jen říkám to, co jsem četl, jak to tam funguje. Load Balancer, tam jako mám takový katalog, jo, tam je takový jakoby malej App Store přichystaných stacků pro Rancher, které jakoby nejsou prostě čistě jenom Docker, ale mají jako ještě využít nějaké nastavové funkce toho Rancheru, kde jsou třeba Load Balancery. Můžu případně využít i cloudové load balancery, ten z AWSka třeba, a on se na nich napojí apičkou a bude konfigurovat ten Rancher. A nějak to je potom tam zajištěné, že ten load balancer je schopný jakoby si říct za určitých podmínek mi udělí tohle sto. Těch možností toho řízení automatického škálování je tam poměrně dost a vybere si v podstatě každý. Pravděpodobně, pokud potřebuješ jako řešit fakt velké klastry a hodně servis, hodně různě specificky řešit to škálování, tak pravděpodobně půjdeš do Kubernetes, který má na tohle i vlastní nástroje. Já tady používám jenom prostě tu jednodušší orchestraci od Rancheru, protože je prostě jednodušší a myslím, že ještě dlouho nebudu potřebovat větší. V Česku málo kdo potřebuje Kubernetes. Jo, tohle. Jo, to je ten přehled těch dalších, co tady mám nainstalovaný driver pro Amazon, Azure, DigitalOcean. A jenom takový přehled, co tady jsou samé jako další nějaké hostingy. Včetně třeba open source a OpenSecu. Jo, ten Rancher má takovou strategii, že on se integruje prostě se vším. Je to takový jakoby dobrý standard, když potřebujete jakoby nějaké pohodlné rozhraní na ovládání těch klastrů a dokrové orchestrace. Takže třeba jako Rancher má nějaké svoje řešení třeba pro load balancer, ale klidně můžete použít jakýkoliv jiný load balancer a podobně. Třeba co třeba jako, jo, k čemu jsem se chtěl dostat. Jak se na tom s časem?
V Dockeru a v Docker orchestraci je takové dost složité téma ukládání dat persistentní. A tady v Rancheru mám nějaké volumy, kde je ta persistence. A jo, tam se třeba stahují ty výsledky a tak. No, a vždycky je potřeba, zase Docker za nás neřeší to, že nějaký nód potřebuje přistupovat k datům, které jsou na disku jiného nódu. To si musíme řešit sami. Ale Rancher nám s tím pomáhá tím, že třeba mi zajistí to, že když já už si teda nainstaluju ten NFS server, který teda bude sloužit jako ten storage, tak Rancher se postará, nebo takový Rancher umí to, že zajistí, aby všechny kontejnery, u kterých se to definuje, že mají ukládat do NFSK, tak že mezi nima vytvoří tu síť virtuální a oni můžou prostě síťově ten kontejner a kdekoliv na klastru může zapisovat. Aby tohle to fungovalo, tak je potřeba dodržet nějakou takovou nějaké takové best practices v Dockeru, které při lokální práci na ně v podstatě moc nepotřebujete řešit. Ale až potřebujete tu orchestraci, tak si musíte dávat hodně velký pozor na určité věci. Jo, tady ještě ukázka jenom v GitLabu, jak vypadají, jak to vypadá, když se třeba napojí GitLab na Kubernetes, případně nějaký jiný hosting, a GitLab řeší pak to, že se automaticky to nasazuje v rozhraní GitLabu, dokážete prostě zmáčknout tlačítko, on vám to nasadí, on vám to pak zase jako zruší to prostředí. Continuous integration, takže prostě třeba pro každý commit v každé větvi, tak vám vybildí celé to prostředí, spustí vám to v tom vašem klastru a vám tady pak ukáže ten, pak vám tady dá jenom odkaz, ve kterém je to postavené prostředí jenom pro tuhle konkrétní větev třeba. Takže vytvořil se merge request, mě to tady ukáže, že všechny testy proběhly, kontejner se vybuildoval, nasadil se a tady pod tímto odkazem se rovnou na ten web můžeš podívat v této verzi. Jo? To pak je takové, jako GitLab poslední dobou hodně v tomhle jsem pokročil, takže tady mám třeba přehled, jak vypadají ty joby, které jako něco dělají, třeba ty buildy a podobně. No, s tím ukládáním dat, co jsem nakousl. V tom compose fileu bylo napsáno ten první řádek, co tam je, ten začínající tečkou. To znamená, že se mi propojí ten adresář v tom kontejneru s tímto adresářem, který mám na localhostu. Ten druhý znamená v podstatě to samé, ale absolutní cesta. Ten třetí znamená, že se vytvoří volume pojmenovaná a ta se napojí. Ta volume pojmenovaná je pak, ta pojmenovaná volume, to je pak nějaký abstraktní entita v tom Dockeru, případně v klastru celém, která je někde uložená, neřešíme kde. A je to zároveň jediná možnost, jak si rozumně v Dockerovém klastru udržet persistenci. Ty první dvě jsou v podstatě, na to umírají koťátka při použití na serveru. Jo? Protože vy nejste schopni zajistit, že na tom konkrétním nódu ten adresář skutečně bude. Zároveň se s tím vůbec nedá použít nějaké to NFS-ko nebo AWS Elastic File System třeba. Jo, a podobně. Na to všechno jsou v Rancheru drivery. Takže, aby vám rozumně fungovala persistence, sdílení těch dat mezi více kontejnery, které běží na různých místech, aby rozumně fungoval klidně prostě to continuous integration a podobně, tak je potřeba už potom na serveru používat ty pojmenované volume.
Konkrétně to pak vypadá třeba takto, jo, v tom compose fileu. A tady všimněte si, že mám docker-compose.server.yaml. A Docker Compose má takovou pěknou vlastnost, že on umí dědit. Jo, takže já si z toho základního Docker Compose YAMLu si řeknu a teď mi to přepíš konfigurací ze serveru. Jo, takže já si nemusím definovat veškerou konfiguraci, všechny ty environmentální proměnné, jenom si definuji to, co se změnilo. A tady řeknu, že změň mi tam ty adresáře, ten var www Drupal, mi změní teda na pojmenovou volume. Jo, a tady tohle pak budu používat v tom clusteru. Takže na lokálu je ta konfigurace mírně jiná, kvůli tomu, že to potřebuji prostě navázat na ten svůj desktop. Složitější případ. Jo. Potom druhá věc, co budete pravděpodobně dělat, pak zjistíte, že opravdu není dobrý nápad dávat zdrojáky Drupalu do volumy. Protože volum tam patří data. A pokud to budete pak používat nějaký deployment, ideálně automatizovaný, protože proč bychom jinak používali na serveru Docker, tak přijdete u všechny možné nástroje, které kolem celého Dockerového ekosystému jsou, na deployment. Protože deployment vám úplně všechna orchestrace se snaží o to, aby volumy zůstaly při upgradeu nezměněné, aby ty data tam zůstaly. Ale vy tam potřebujete dostat tu novou verzi Drupalu, že? Takže je pak se dělá to, že ty zdrojáky se buildnou spolu s tím kontejnerem toho třeba PHP FPM nebo toho Apache a do toho se přidají přímo ty zdrojáky Drupalu a celé se to zabalí do speciálního image, který ten image prostě je jenom prostě název našeho projektu. Jo? A všechno orchestrace nám pak krásně zařídí, že jakmile nasazujeme novou verzi, tak se zároveň nasadí i s verzí PHP, se kterou to máme odzkoušené a podobně. Zkoušel jsem různé způsoby, jak to dělat přes ty volumy, ale vždycky mi to strašně vytrestalo a je to přesně ten případ, ta paralela v Drupalu, kdy nedodržujete best practices, prostě děláte věci, které by se v Drupalu neměly, oni sice jdou udělat, ale ještě nevíte, kde vás to vytrestá. Ono vás to určitě vytrestá, proto se pak píšou best practice, to asi znáte, že? Tady k tím, že jsem v podstatě přidal tam ten řádek build web, tak to znamená, že zároveň musím udělat Dockerfile. To je předpis, který mi říká, jak se má ten můj image poskládat. Ten nejjednodušší případ je, že vezmu from PHP 7 Apache, což je to, co jsem tam měl jako image předtím, a řeknu, že tady tento image je nadstavbou toho PHPčka. A já si tam přidám ty svoje zdrojáky toho Drupalu, které jsou třeba v Gitu. Pak si třeba nad tím spustím ten composer a podobně. Jo. To mi pak zajistí, že si budu moct nahrát image do registru a z toho registru si to pak stahují ty orchestrační nástroje. A právě pro ně za nějakou dobu zjistíte, že potřebujete Nginx a FPMko, protože je to rychlejší, že se líp chová při vyšší zátěží a podobně. A v Dockeru budete tedy potřebovat dvě služby. FPMko je samostatný démon a Nginx je taky samostatný démon, který komunikuje s FPMkem. Jo? A pravděpodobně napíšete pak něco takového, jo, kdy použiju image hotový Nginxu ze skupiny Drupal Docker, což je taková, mimochodem na GitHubu a na Docker Hubu je jako skupina
Drupal Docker, který všechny tyhle ty služby jako Nginx, Lhr, MariaDB, tak použijí, tak jim jenom přidají Drupalově specifické konfiguraci. Jo? To, co v podstatě všichni, když nevím, kdo používáte XAMPP, VAMP, LAMP, MAMP. Ostatní, co používáte jinak? Jo. No. Tak typicky, když potřebujete spustit nového člověka v týmu, tak musí vždycky kopírovat ty konfiguráky pro všechny tyhle ty služby a tak. V té skupině Drupal Docker tak jsou prostě už hotové věci, pro Drupal vůbec nemusíte to řešit. No a pak si spustíte to FPMko, které, jak už víme, tak má v sobě jakoby obsažené i ty zdrojáky toho Drupalu. A teď koukám, že já tady mám kravinu. Ten řádek volumes tam nepatří, protože já už si to builduju, takže nemá smysl si ty zdrojáky dávat do volumy. Jenže... Když potom tady ukazuju, co by se stalo, kdybych to právě nechal ve volumu. Je to intuitivní, protože já potřebuju ten adresář toho, ten docroot s tím Drupalem, já ho potřebuji i v Nginxu, protože tam je hromada statických souborů, včetně uživatelských dat, které ten Nginx jako potřebuje jakoby servírovat, že FPMko nám je servírovat nebude. Nebo jakože ona za určitých okolností umí, ale je to nepěkná věc, co jsem se prý dočetl. Především kvůli bezpečnosti a podobně. A je to i pomalé zbytečně. Tak možná uděláte toto, ale pak zase vám to rozbije ten deployment. Jo, už potřebujete sdílet ten jeden adresář mezi dvěma službama. A řešením je udělat toto. Udělám si Nginxový build, kde k tomu Nginxi jenom přidám zdrojáky toho Drupalu. Případně můžu si z něj v tom, když chci šetřit místem, tak můžu případně z něj odmazat třeba PHPčkové soubory a podobně, ale zase to není potřeba, protože Nginx, když vidí PHPčkový soubor, tak se nebude ho stahovat, ale pošle ho na FPMko. Ty samé zdrojáky si pak zároveň při buildu zahrnu i do toho FPMkového kontejneru. Takže já mám sice v tom klastru, já mám jakoby u dvou služeb, mám skopírované ty samé zdrojáky Drupalu, ale je to to nejlepší řešení, protože pak mi funguje všechno ten automatický deployment, všechny to škálování a tak. Jo. A do volume si dám opravdu jenom to, kde je nějaká ta persistence a co nejsou kódy, kde jsou ty data. Takže typicky size default files. Dovoluju mi si dám potom, ale jenom v FPMku, ne v Nginxu, tak si dám private soubory, pokud je mám mimo docroot, což bychom měli. A podobné další adresáře. V Drupalu je to v 95% opravdu jenom tyto dva adresáře. A jenom jeden z nich potřebuji sdílet s Nginxem. Co si o tom myslíte? Konkrétně čemu? Jo, to byla pro mě hlavní motivace, proč jsem se Docker začal učit. A protože já pracuji často s freelancery a u freelancerů si nemůžu dovolit, že aktuálně na tomto projektu mám kodéra, který po mně chce, aby si mohl ten web provozovat lokálně. A je jako, bylo by strašně velký problém, takové to klasické, a teďka si nainstalujete i Drupalový stack.
Jo, určitě, určitě se to mnohokrát zažili, když chcete po nedrupalistovi si nainstalovat Drupal. Bude to zážitek. Tak to byla moje motivace, abych celý stack přesunul do Dockeru. A Docker je celý navrhovaný s tím, aby ten stack byl všude úplně stejný. Jo? Můžete tam narazit na odlišnosti platform, ale buď jsou to bugy, nebo jsou to prostě věci, které nejdou nějak řešit. Jo? No, to je na dlouho. Jo, ale v zásadě to hlavní ten Docker řeší, že opravdu na Windowsu mám když jsem na Windowsech, tak mám zajištěno, že ten web určitě poběží na PHP 7, i přesto, že ještě nebyla portovaná na Windowsy, což byla před nějakým měsíci ještě situace. Jo? Podobně. Záleží hlavně na tom, jestli máš procesor, který podporuje hardwareovou virtualizaci. Na Linuxu je to jednoduché, tam se to spustí přímo jakoby spolu s tím uživatelským systémem. Ale na Windowsech a na Macu Docker je specificky pro Linuxové jádro. Takže potřebuju spustit u sebe na Macu, potřebuju spustit ten Linux, ale v zásadě o něm nevím, protože mi to zajistí Docker for Mac, který mi jakoby využije hardwareovou virtualizaci toho i5-ky, i7-ky to umí, Core 2 Duo to neumí, a případně to neumí home edice Windowsu. Totež pozor na to. A když nelze používat hardwareovou virtualizaci, tak se musí použít typicky VirtualBox, VMware, jestli máte koupenou licenci a podobné věci, kde to prostě bude pomalejší znatelně. Jo, je to trošku prudá, jeden kolega to používá, ale protože grafik má šíleně výkonnou mašinu, tak mu to nevadí, jako nepozná to na rychlosti. Ale jako má to podobně rychle jako na MacBooku Air. No. To bylo velmi pravděpodobně kvůli tomu, že měl nějaké ty home edice, které, já nechápu tu logiku Microsoftu, že prostě, ono totiž vyžaduje, aby to umělo ten Hyper-V, se jmenuje, od Microsoftu, ta virtualizační technologie, ono to vyžaduje prostě, aby tam byla ta Hyper-V, a on má Hyper-V prostě vypnutou u home edicí. Tam to jde řešit třeba tím, že si hold prostě koupím ten Linuxový server v cloudu a vyvím na dálku, to taky jde. Na to je Docker Machine, což mi v zásadě udělá to, že ten vzdálený server mám. Mimochodem přes Docker Machine se provozuje i pak ten server bez té hardwareové virtualizace. Jo, on mi udělá to, že já si spustím buď u sebe, teda virtuálně, nebo někde v cloudu si spustím mašinu a on mi některé věci vyřeší tak, aby to vypadalo, jako že to mám jako u sebe, ty kontejnery. Jo, takže já si spustím příkazovou řádku a píšu příkazy prostě Docker něco a ten Docker, utilita do příkazové řádky, tak ona ve skutečnosti to nespouští u mě, ale spouští to v cloudu. Jo, takže je to takové něco jako třeba v Draši, když v Draši používáte aliasy. A na to je pak nějaké takové workflow, které v zásadě, teď mluvíš o orchestraci na serveru anebo o lokálu. V lokálním vývoji typicky udělám to, že spoužiju tu volumu a fakt si jako moutnu úplně celý adresář s Drupalem a repozitářem do svého. Jenom musím počítat s tím, že prostě tohle co nemůžu pak dělat na serveru. Ale pro Ano. Typicky pak, že jakoby s tím Dockerem pak už
opravdu pěkně hraje ta filozofie continuous integration a continuous delivery, kdy já teda na svém lokálu to mám prostě živě, prostě zmáčknu save a hned mi to běží na web serveru. A když pak něco udělám, udělám commit, pušnu ho do Gitu a jestli je to třeba ten GitLab s napojeným Kubernetes clusterem, tak mi pak udělá to, že pro ten commit tak se spustí build, který mi buď zvlášť buildne ten Drupal, to znamená, že spustí composer, spustí tak nějak, a nebo rovnou se to udělá i v tom kontejneru a spolu se to i s tím kontejnerem buildne v jednom kroku, no se to může rozdělit, má to výhody, nevýhody. A ten image do krovy se buildne, uloží se do registru. A potom v dalším kroku se řekne, že já si teda tuhle tu verzi, která je teďka nově v registru těch imidžů, tak já si jich chci nasadit. Jo? A v tu chvíli, když je to nasazené, tak já tam třeba si můžu zároveň nechat spustit GitLabem všechny možné testy. Úplně krásně se s tím třeba spouští Selenium testy. Jo? Tím, že on mi prostě tohle co nasadil do toho klastru. A zároveň mi tam v GitLabu zobrazil v merge requestu ten link. Já můžu klidně v GitLabu mít klienta, lajka, který umí používat webové rozhraní nějaké. Zeptám se ho tam na feedback, on si rozklikne ten link, vidí tam prostě funkční web, který se automaticky nasadil, automaticky se mu tam stáhla databáze třeba, nebo se spustil ten default content modul. Jo? To si naskriptuju tyhle ty věci, jak mi to vyhovuje. No a když mi to třeba pak jako si to schválíme, zároveň toho, co se to zobrazilo v merge requestu, ten link, tak se mi zároveň spustí další job, který mi na něm třeba okliká přes Selenium něco. Jo, a takovéhle věci se s tím pak jako dá hrát, víceméně si udělat nějaké workflow. Podobně. Odpověděl jsem? Odpověděl jsem, jo. Já mám pocit, že to byly desítky, nebo sedmičky, nevím. Ale... Ale umožní, jako jasně, oni to v sobě mají ten Hyper-V, ale umožní ho použít i aplikacím třetím stranám? Já doufám, že ano, jo, protože jako teďka jako Microsoft strašně moc jako šlapé do kru, a jo, ale zase jako jejich politika by to pak jako neskončilo tak, že to fakt v home medicích není, protože domácí už to přece nepotřebuje do kru. Já jsem měl takovou tu virtuální mašinu, která zprostředkovala komunikaci, ale já jsem tam nějaký zvláštní prostě problémy, který dávali smysl, protože takový animálně, protože přichází, který mám písát, že jsem aplikoval nějaký soubor, tak jenom si sice zvedat většinou velikost, ale obsah byl ten stejný. Jako neznám aktuální všechny možné problémy, které znamená Docker na Windowsech, ale vím, že Docker, firma Docker i firma Microsoft hodně makají na tom, aby to fungovalo. Jo? Takže jestli něco nefunguje, brzo bude. Moc to nemá smysl, protože s Vagrantem bude řešit úplně stejný problém. Ta Vagrantní mašina využije hardwareové virtualizace a bude to rychlé, nebo nevyužije, využije se VirtualBox a bude to pomalé. Každopádně tam se ještě účastnou, jako každopádně jsem to taky používal, jsem Ubuntu ve Vagrantu, na tom
Já jsem přesně tohle to používal na starém Macu, který měl Core 2 Duo. Byla to pruda, bylo to pomalé. Hlavní důvod, proč jsem upgradeoval na nový počítač, protože jinak by mi ten 9 let starý Mac furt ještě stačil. No. Že ten Docker tam byl prostě pomalej. To je blbost. Nevím, mám jmenovat všechny ty obrovské firmy, které v tom hostují něco? Nevím. Různí blogeři se pokoušeli o různé benchmarky. Záleželo pak už, výsledek záležel spíše na jakoby, záměru toho blogera, co tím článkem chtěl říct. A podle toho nastavil i ten benchmark. Jo? Ale jakoby, prakticky tam nic není. Prakticky ne. Jo? Může být, a jestli ano, tak to obvykle znamená, že se prostě měří neměřitelné věci. Jo? Nesrovnatelné věci. Jo? Hold, když jako v klasickém světě velkých webů se často dělá to, že prostě jedna mašina má jednu službu. A když použiješ Docker, tak pravděpodobně na tu jednu mašinu nacpeš těch služeb víc. A teď jde o tom, prostě, aby si to dobře nastavil, aby se nestalo třeba náhodou to, že se ti prostě něco zbytečně zpomalí, jo, a podobně. Jako fakt strašně záleží. Pak jde i o nastavení těch storageů. Jo, že pokud databázy pošleš na SSDčko, tak je to v pohodě skoro ve všech případech. Jestli uděláš třeba tu chybu, že si necháš třeba MySQLko, když běží v klastru, Galera třeba, tak ono, každá ta instance má svůj vlastní storage. To neukládám do volumy, která je nějak sdílená, ale pokud někdo třeba udělá tu chybu, že nějak ze zvyku třeba tam tu volumu dá, ta volume se mi zároveň bude ukládat jinde, i když by vůbec nemusela, mohla by klidně běžet přímo na té mašině, tak to třeba bude pomale. Jo? Ale to jsou všechno takové věci, že jako teoreticky tam není nic, protože Docker container je jenom namespace v Linuxovém kernelu, když to tak zjednoduším. Jo? Tam není důvod, aby to bylo pomalejší. Mhm. Já si úplně přesně nepamatuju, takže možná kecám, ale já tuším, že to je kvůli tomu, že oni používají nějakou virtualizaci Linuxovou, třeba LX se asi nepoužívají, ale chovalo by se to úplně stejně, jo, s LXC. V LXC kontejneru, on se často říká, že to je virtualizace, ale není, jo, ono je to spíše ten Docker kontejner, a já nemůžu spustit v jednom namespaceu toho Linuxového jádra další namespace. To prostě nejde. Jsou nějaké triky, jak to obejít, ale to ti prostě musí vyřešit VPS Free. A já na rovinu říkám, než si platit členství VPS Free, tak si koupím 10 serverů ve VDOSu. Jde to. Ale ještě se nepřišlo na to, k čemu to je dobrý, ale jde to. Takhle, ty Docker kontejnery jakoby jsou ze své podstaty, jako z filozofie toho Dockeru, jsou jako, jaký je český překlad slova, jo, to je pomíjivý, jsou pomíjivé, jo. Že je nová verze, ten starý se zahodí, nový se spustí, jo. A se všemi daty, které tam jsou a nejsou ve volumu. Jo?
potřebuju to přesunout na jiný stroj, tak je prostě jednodušší si tam spustit novej a na starém ho zabít, než dělat takovou tu live migration, co se používá ve virtualizaci. Je to jednodušší. Jo? A podobně. Takže tam úplně by nebyl úplně moc smysl v tom, co si tohle to posílá do Slacku. Ale v zásadě jako věřím, že takové utility jsou, je to jednoduché udělat. Cože? Hodně. No, problém bylo spíše to, že jsem nejvíce rollbacků jsem udělal v době, když jsem ještě nevěděl, jak přesně funguje ten upgrade a tak jsem prostě ten rollback mačkal, i když vlastně všechno bylo úplně v pořádku a funguje to. A jakože rollback to udělá prakticky okamžitě. Jo? Ale třeba nevím, co by se stalo, kdyby udělal rollback u PHP FPM, ve kterém je ten Drupal a už se mi spustil upgrade skripty. Asi tušíte, co by se stalo. No. To tak nějak... Tyhle věci prostě jsou už trošku jiné, jiný problém. No.